vážení příznivci Městského divadla Mladá Boleslav, já vás vítám na dalším vydání našich hovorů v roušce, i když teď to trochu není pravda, já tu roušku mám sundanou, protože teď vám nebudu představovat žádnou osobnost, která je s naším divadlem spojena, ale právě to místo. A my vám dneska ukážeme celé to divadlo, různá místa, různá zákoutí, různé profese, tak jak je třeba neznáte. A protože jsem tu sám, tak tu roušku teď prostě nemám. Teď jste ve velkém sále, ten asi znáte. Takovou zajímavostí je, že jedno, možná jediné divadlo v republice nemá lustr přímo v sále. My jsme divadlo, které ten krásný křišťálový lustr má v horním foaje, čili venku. A ještě jedna taková zajímavost, když se tady podíváte, tak po obou stranách jsou lože. Obvykle ty lože mají opačný sklon. Tyhle ty lože nejsou proto, aby ti tam, kdo tam sedí, diváci, kteří tam sedí, dobře viděli na jeviště, ale naopak, aby byli oni dobře viděni. Takže jsou to takové reprezentativní lože. Dámy a pánové, jako správné divadlo máme taky svůj archiv a vlastně takovou trochu knihovnu, takže když se tady podíváte, tak tady jsou různé divadelní hry, abecedně seřazené, různé další materiály, noc literatury, tady jsou další materiály, propagační kalendáře, které nám zbyly, programy, takže když něco hledáme, nějaký text, tak samozřejmě jdem především v první řadě do naší knihovny, než ho scháníme někde jinde. Další zastávkou je místo, kterému se říká Inspice. Tady sídlí inspicienti, máme v divadle dva, Michala Kopčana a Pavla Nedvěda. Oba jsou nesmírně skvělí a hlavně velmi důležitý, protože řídí celé představení. Tady ty dva provazy, těmi se vlastně tahá nahoru a dolů opona. Potom tady vlastně vidíte, je provaziště, kde jsou tahy, takže ty způsobují ty divadelní kouzla, že najednou něco sjede. Tam často pomáhají i naši technici a odsud se vlastně řídí celé představení. Takhle tady tím červeným čudlíkem se spouští zvonění. Doufám, že to je slyšet. A tohle je interkom, který vlastně umožňuje inspicientovi spojit se s ostatními složkami. S režií, to je vlastně na zkoušky, když režisér sedí v hledišti a je potřeba, vlastně to představení se ještě neustále zastavuje, tak se tak můžou dorozumívat. Potom tady je spojení do kabiny, k osvětlovači, ke zvukaři, k pokladně, to je důležité na začátek představení, jestli náhodou ještě někdo nedobíhá, a potom do šaten, pokyny pro herci. A vlastně inspicient celou dobu vlastně toho daného představení sleduje tu svoji inspiční knihu, kde má poznámky a volá tam herce vlastně do šaten na jednotlivé scény. Například tady je potom ještě ovládání na dýmostroj a spoustu dalších věcí. Já osobně si vlastně myslím, že inspicient je jedno z nejdůležitějších vlastně povolání, který v divadle máme. Toto místo, dámy a pánové, se nachází přímo za jevištěm. Je to sklad dekorací a je to království našeho jevištního mistra Petra Zeleného a jeho party kluků. Tady jsou vždycky dekorace těch her, které se zrovna hrají. Vidíte, že to není moc velké, takže víc než dvě inscenace se sem nevejdou. Pravděpodobně ta poslední, co se hrála, tak byl sam. Zahraj to znovu, sami tady vidíte lina a tady celá ta složená dekorace. V těchto bednách vozíme kostýmy na zájezdy, takže tam vidíte kráska Svitavy. Ano, to je to představení, které jsme už neodehráli, protože ten den došlo k zákazu divadelních produkcí. To důležité, co je v téhle místnosti a pro toto divadlo, je tady vzadu, za touhle roletou je náš výtah. Tedy jediné místo, kudy se můžou dekorace do divadla dostat. Například když jsme hráli mikve, kde byl skutečný bazén, protože mikve to je rituální koupel, tak se výtah zasekl a opravdu my jsme ten bazén, neexistovala cesta, kudy ho do divadla dostat. Takže jsme ten večer hráli pouze s náznakem. Tak, to je náš sklad. Tak, právě se nacházíme v šatně. Tady můžete vidět vlastně stolky a skříňky, ty mají herci
rozdělení, komu co patří. Vlastně v našem divadle máme celkově 5 šaten, 3 pánské a 2 dámské a vlastně každý herec ze souboru má přidělené své místo a svoji skřínku. Tak pojďte dál. Já vás vítám v království naší vlásenkářky, maskérky. Máme 2 dámy, Jarmilu Urbanovou a Táňu Mikešovou. No a tady tráví především herečky, pokud to není nějaká dobovka, tak především herečky se líčí spoustu času před představením. Vidíte, že když jsou dobové věci, tak tady jsou paruky, nebo tady. Tady jsou paruky z poslední inscenace Amadeus. Vidíte, že to jsou opravdu složité účesy. Takže po té, co se odehraje, tak vždycky dámy to velmi dlouho musí načesávat a vracet do původní podoby. Například, když je nějaká dobovka, jakože se hodně češe, což byl třeba Chaplin, ale tam se herečkám nedávaly paruky, tam se to česalo z jejich vlasů, tak musel být takový jízdní řád, kdy se tady u těch židliček jednotlivé herečky střídaly, vždycky přišly na natáčky, pak šli na korepetice, to znamená, že si šli zatančit nebo zaspívat, zopakovat to, co se děje potom na představení. No a pak zase podle stejného jízdního řádu se jim ty natáčky sundavaly tak, aby v 7 hodin bylo to obrovské množství lidí načesáno. Tak, jsem se asi taky jen tak běžně nepodíváte. No a půjdeme dál. Další zastávkou je naše 11, což je sklad kostýmů, inscenací, které se právě hrají. Takže pojďte dál, já vám to tady ukážu. A tady na těch jednotlivých štendrech visí inscenace. Tady například máme Amadea, tady je revizor, naše garderobiérky, Eva Nerudová, Jitka Valná a Helena Fukárková to tady mají takhle krásně seřazený. Tady visí, mají to popsaný, aby věděli. Tady visí černoušci, to se nesmí říkat, inscenace, a pak už tam nezbyl ani jeden. A takhle dole pod těmi kostýmy mají boty, případně další klobouky a podobně. A vlastně naše garderobiérky mají za úkol před představením hercům na šatnu ty kostýmy připravit a po představení je všechny zase sezbírat, vyprat, vyžehlit, takhle tu vyvěsit a připravit na další reprízu. Takže to je naše 11. Tak pojďte dál. Teď se nacházíme v rekvizitárně, neboli ve skladu všech rekvizit. Tady jsou rekvizity, které hrají, tady ze současných inscenací. Máme 2 rekvizitáře, je to království Jany Černé a Jaroslava Janovského. Tohle je Jardovo, tohle je Jany. Takže vidíte, že tady každá hra, není jich tu málo, musí mít přesné místo, protože jinak bychom ty rekvizity už nikdy nenašli. A když se podíváte, tam je legenda, tady nevím, co je, teď mě zabijí. Všechno je to přesně popsané z toho důvodu, aby právě tady nebyl zmatek. Takže tohle je rekvizitárna. No a my půjdeme dál. Další zastávkou je naše kabina. Teď jsme u osvětlovačů. Já bych tady chtěla upozornit na několik věcí. První jsou tady ty 2 cedule, které jsou z inscenace Král Lír. Tady na tom místě, ladies, sedím často já, protože je tu stůl a můžu vlastně sledovat na jevišti představení a zároveň si psát pro herce připomínky, které jim potom po představení říkám. A teď se posuneme, tady je místo osvětlovačů. Hlavním osvětlovačem našeho divadla je Lukáš Vopravil a dalšími 2 je Kuba a Vadim. A teď úplně tajně a opatrně vám ukážu osvětlovačský pult, ze kterého se všechno řídí. A když přejdeme do další části ke zvukařům, tak ty máme 2 a je to Jan Kubín a Zdeněk Sedlář. A odsud se pouští všechny zvuky, i když je pravda, že jsou některé inscenace, kdy zvukaři sedí vlastně v hledišti, kde je například živý zpěv a jsou tam porty. A potom bych chtěla upozornit na to, že v jedněch hovorech v roušce byl hostem Jan Kubín, který vlastně vyprávěl o tom, jak tady má uklizeno nebo neuklizeno, a to můžete posoudit sami. A my se přesuneme na další stanoviště.
Teď se, vážení přátelé, nacházíme přímo pod jevištěm. Tomuhle místu se říká orchestřiště, sem se taky běžně nepodíváte. Tak když je velký orchestr, jakože u nás to nebývá úplně běžné, tak sedí tady. Když jsme loni uváděli Evžena Onegina, což byl melodram, tak tady bylo kolem 40 hudebníků, což bylo úplně plné tady to místo. Tady vidíte spoustu židlí. A jinak my tohle místo používáme také do některých her. Tak když se podíváte například tady, tak tady je postavený Amadeus. Tohle to je příbytek Antonia Salieriho, neboli je to jeho blázinec. Jinak, kdyby vás to zajímalo, tak protože mám pokaždé jinou roušku, tak naše ředitelka Žaneta Benešová nám nechala ušít takovéhle nádherné roušky a vždycky je tam nápis nějaké naší inscenace a my můžeme jít dál. Já vás vítám z druhého stanoviště, jsem tady úplně sama, proto také nemám roušku a my se právě nacházíme na malé scéně. Naše malá scéna má kapacitu 80 diváků a jak jistě víte, výhoda je to, že vlastně jeviště a hlediště je variabilní a můžeme tady sedět různým způsobem, například když se hraje představení inscenace Novečento nebo Pravda, tak diváci sedí po stěnách, hraje se uprostřed na molu, ale teď to rozestavení je na klasické kukátko. My se nacházíme v náznaku vlastně scény inscenace Na ústupu, která byla bohužel vlastně zastavena ve svém průběhu. Doufáme, že se brzy ke zkoušení vrátíme. Já bych vám chtěla ukázat, že tamhle nahoře, ono to není moc vidět, ale to je kabina, kde sedí běžně naši milí kolegové osvětlovači a zvukaři. Takže když herci hrají, tak vlastně oni vidí vždycky jenom hlavičku a vlastně říkají, že vypadají jako takový DJové. Takže tohle je naše malá scéna a my se zase přesuneme dál. Tak dámy a pánové, se podíváme úplně na nejvyšší místa do ředitelny. Naše ředitelka Žaneta Benešová. A pojďte dál. Tady je takový sezení. A tady Žaneta vždycky bezpečně mívá čokoládu. Já sem na ní chodím. Dneska tady žádná čokoláda není, jak vidíte, ale za to je tu strašně úplně strašně moc roušek. Naschledanou. Další zastávkou je Dramaturgie, kde sídlím já společně s uměleckým šéfem Petrem Mikeskou a také s naší produkční Denisou Kábrtovou. Tak jdeme dál. Ahoj Petře, tady můžete vidět, že právě přesně takhle tady sedíme nad texty, vymýšlíme škrty, obsazení a všechno možné. Na čem ty pracuješ? Já teď pracuji jenko na spoustě věcí, protože jak je hodně času, tak já už mám na vymýšleno až do roku 22, takže hlavně abychom začali hrát. Ještě ti jenom doplním, že tady, dámy a pánové, probíhá nejen setkávání, vedení divadla a porady, ale taky správní rada. Ano, je to tak, takže tady my sídlíme, jsme rádi, že jsme trošku oddělení od zbytku a máme tady na práci svůj klid. Vážení diváci, my vás vítáme na naší poslední zastávce, kterou je střecha našeho krásného divadla. Tady vidíte Petra Mikešku, uměleckého šéfa, který tady odpočívá, protože dnešní tour byla poměrně náročná a já mu předávám slovo. Já k tomu vlastně nemám co dodat, jenomže je tady prostě nádherně. Určitě by se, Lenko, vymyslel spoustu projektů, které tady uskutečnit, ale bohužel, vážení diváci, sem z bezpečnostních důvodů se zřejmě nikdy nepodíváte. Prosím vás, to se tady nikdo nechodí opalovat, to jsem dost složitě sem dotáh. A teď já poprosím Honzu, kameramana, pojď za mnou, pojďte se podívat, aspoň takhle zprostředkovaně, jaký nádherný výhled tady je. Tamhle to je Sokolovna, tamhle vidíte park. A je tady opravdu ticho. Tak mějte se moc hezky a budeme se zase těšit příště.